Jordanovská se opět proměnilo ve velkou scénu plnou příjemného posezení, skvělé hudby a dobrého pití. Zahájit léto hudebním zážitkem tak nabízel další ročník hudební letní noci pod širým nebem Adamov 2024. Máme dneska 14. ročník, velký dík Míle Peterkové, že se nám podařilo to dotáhnout tak daleko a jedeme 14. Na pódiu jsem říkal, doufám, že se dočkáme i 20. Dnešním opravdu velmi letním večerem je opravdu hic. Nás provází Žanek Hlaváček, kterého lidi asi znají z rádia Krokodýl. To takové zpestření. Tady jak svině, dneska betelná akce a hlavně ze startu musím popřát štatlu Adamov. Všechno nejbetelnější k těm 6-5, kdy bylo povýšený na město. Jako, jo. Takže štatl Adamov povýšený na štatl, všechno betelný, zalitý sluncem, ať skvítá, je to úplná špica. Tak vaří zdár jak svině, zdár jak svině, zdár jak svině, špica pocoří. Úplná špica byl i přichystaný program. A kdo tedy do Adamova zavítal? Divadlo pro děti, divadlo Věž, poté byl Papa Kult, Lehká noha, teď hraje Alband a celý festival uzavře ukulele orchestra jako Brno. Na místo dorazila řada lidí, mnohdy celá rodiny. Bylo jasné, že letní čas a začátek prázdnin přinesl úlevu a pohodu. Tak vzhledem k tomu, že se nám lidé stále vracejí, tak ohlas je asi dobrý, protože jinak by sem nechodili. Už to tady chytlo v Adamově vlastně určitou tradici. Myslím si, že ti, co sem chodí a kteří vlastně o tento typ kultury mají zájem, tak už jsou natěšení a už si vyblokovávají termíny v diářích, aby se mohli přijít. O to, že je zde hudební zážitek vždy na vysoké úrovni, se láskyplně starají mistři zvukaři. Na výbornou zde funguje i občerstvení a pohodlí všech zajišťuje technické zázemí. Za mě velmi rád jsem poděkoval Pavlu Vlachovi a Milanu Včelařovi za zvuk, za celá ty léta, kdy nám věrný a jezdí do Adamova zvučit. Za barem máme šipkový klub, 14 let s námi, je to doslova 28 akcí, jedna byla zrušená kvůli dešti. Takže velký dík Zdeňce Rudíkové a Martinu Redovi, stejně klukům z technické skupiny. Je to prostě od rána od 7 do prakticky 2. rána do 5 hodin do rána, aby proběhla vlastně 6-hodinová akce. Takže velký dík vám všem, usustou a respektem vám děkuji. Vřelého přijetí a poděkování organizátorů, včetně starosty města, se dočkal i Jarda Kronek z Albandu. Dnešní koncert je součástí Tour 2024 Kernu. Bude zde i premiérová písnička a my jsme při této příležitosti a 60-letého výročí města Jardovi poděkovali za několik let účasti. Můžu říct, že už jsem Kern poslouchala na základní škole písně typu Blízko nás, Místo máš mě prováděli pubertou a Jarda Kronek byl vždy charismatický a krásný a i ve svých 70 letech je vlastně pořád charismatický a krásný, takže je to takové úžasné pokračování toho, když člověk dělá něco srdcem, v tomhle případě tu hudbu, tak to je prostě, pořád to proudí, pořád to má energii a pořád nám to jako posluchačům přináší radost. Já nevím, asi mě nabíjí to, že se těším na každý vystoupení, protože člověk neví. A jak říkala Halina Pavlovská, díky za každý nový ráno. Ráno mě zbudila kočka a říkala, hele, ty dneska jdeš do Dobrušky a tam otvíráte rampušák. Takže my jsme v 9:30 sedli, byli jsme tam o 1:30 a ve 2 už jsme hráli. Vypili jsme 2 rampušáky, sedli jsme do auta, jeli jsme, abychom stihli Adamov. Akorát dohrávala Lehká noha, naházeli jsme. Člověk je jak lokomotiva s těma pákama, prostě furt to žhavíš, furt to jede. A těším se zase ten Adamov, nevím, jak to dělá. Mluvil pan starosta, mluvila Mia. Udělali mě obrovský překvapení, obrovskou radost. A Mia řekla, 15. ročník bude. Takže děkujeme za 14. obci, městu, panu starostovi, Mie a těšíme se na 15. Ale ještě předtím jsou všichni zváni na narozeninový koncert. Ten proběhne v listopadu letošního roku. Vím, že podstatná věc, že celá tour bude zakončena 7. listopadu v Semilasu
kde bude narozeninový koncert, můj narozeninový koncert, opožděný, já jsem květnový děcko, já jsem Bejk a budu 7. listopadu výstřel z Aurory, tak to takhle budeme trápit. Bude tam Honza Toužimský z Arakainu, bude tam Tania a máme přislíbený protagonisty z Traktoru, jo? Takže nějací hosté budou, mělo by to být pěkný představení. Semjelaso je meka brněnská, takže ještě samozřejmě všechny vaše diváky, posluchače zvu na tenhle ten koncert, dokud jsou lístky. Všem to skvěle hrálo. Lidi se bavili, tančili a večer rychle ubíhal. Poslední se ke slovu dostala kapela Ukulele Orchestra jako Brno a opět to byl nářez. Dneska nás je 10, to znamená, že jsme skoro v plné sestavě a myslím si, že to bude stejná pecka jako každý rok. No ono hlavně tady v Adamově, my máme vždycky takový specifikum, že tady na basu hraje Mišoň, Michal Raj, který normálně hraje na ukulele a hraje taky sola, ale je Adamovák a tady vždycky hraje na basu, protože on je vystudovaný kontrabasista, tak když je doma, tak chce hrát na basu. Já jsem tady podruhé dneska, kluci už samozřejmě po XT a jako je mi ctí tady s váma hrát a líbí se mi, jak se to vyvíjí. Úspěchu je potřeba jít trošku naproti a ten by se určitě neobešel bez pravidelného zkoušení. Snažíme se co nejvíc, snažíme se chystat každý rok nějaký nový věci, aby to nebylo pořád ten stejný repertoár. Letos jsme šlápli do trošičku novějších věcí, takže se snažíme naskoušet trošičku svěžejší repertoár z 21. století, takže se snažíme zkoušet teďka co nejvíc. No. Jsem moc rádi, že se můžeme jezdit, protože je tady skvělý publikum, hrajou tady dobrý kapely, máte to tady dobrý. My bychom chtěli pozvat kohokoliv, kdo rád poslouchá naši hudbu a kdo si rád zatancuje do Sona. 30.10. v Sonu se na nás můžete těšit. Budeme tam hrát právě ty nové věci, o kterých mluvil Pepa, že děláme aktuální jako věci, tak to tam budeme hrát. Úplně nový program. Hudba dokáže dělat radost a radost do života patří. 30. října si tak určitě poznačte v kalendáři.